Dobrý den, u našeho posledního dílu o Newtonových pohybových zákonech už jsme si prošli první a druhý zákon, dnes se podíváme na ten třetí. V úvodu si jenom zopakujeme, co to Newtonovy pohybové zákony jsou, že nám vyjadřují vztah mezi pohybem tělesa a působící silou a že zákony máme tři. První a druhý jsme již prošli. První zákon, zákon setrvačnosti, nám říká, že těleso, které je v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu a nepůsobí žádná jiná síla na toto těleso, tak zůstává v tomto stavu. Druhý zákon nám říká, že když začne působit síla na těleso, tak to těleso se začne pohybovat se zrychlením. No a dnes se podíváme na třetí zákon, který se nazývá zákon akce a reakce. Ještě jenom připomenu, že tyto zákony tvoří jakýsi pilíř klasické fyziky a že autorem je anglický fyzik 17. století Isaac Newton. Tak a pojďme se již podívat na třetí zákon, zákon akce a reakce. Tak začneme takovou animací. Máme zde jakéhosi rytíře, který si vyhlídl nějaký hrad a přivezl si dělo a tím dělem ten hrad chtěl dobít. Nás bude zajímat to dělo, že v okamžiku, kdy vystřelí tu kouli, tak to dělo začalo couvat směrem dozadu. Tak, teď se můžeme ptát, proč k tomu došlo? A to by na tuto otázku by nám měl odpovědět právě třetí Newtonův pohybový zákon. Tak celou tuto kapitolu začneme touto situací. Máme zde rybník, na kterém se dá bruslit. A máme zde dva bruslaře, modrého a červeného. Tak a vidím, že Isaac Newton se nás ptá, co se stane, když ten jeden otlačí druhého. Tak my to můžeme vyzkoušet. Co když ten modrý bruslař odtlačí toho červeného bruslaře? To znamená, zapůsobí na něj silou, že ho odstrčí od sebe. Tak pokud k tomu dojde, tak my zjistíme, že se pohybují oba dva bruslaři a z toho plyne teda závěr, že i na toho modrého bruslaře musela působit nějaká síla. Tak pojďme se podívat na to teda podrobněji, jak nám tady ten zákon sformuloval Isaac Newton. Ten zákon zní, že dvě tělesa, v našem případě tedy modrý a červený bruslář, na sebe navzájem působí stejně velkými silami opačného směru. Takže jestliže modrý bruslář začne působit na červeného bruslaře, tak i červený bruslář bude působit na modrého bruslaře. Té jedné síle se říká akce, té druhé se říká reakce. Tyto dvě síly současně vznikají i zanikají, což znamená, že v okamžiku, kdy začne působit modrý bruslař na červeného, začne i ten červený bruslař působit na modrého. Vždy působí na různá tělesa, proto se neruší. Co to znamená? My jsme v předchozích kapitolách počítali výslednici sil působících na dané těleso. Tady by se nám mohlo zdát, že máme zde dvě síly, které leží na jedné přímce, mají opačný směr, jedna směřuje doprava, druhá směřuje doleva, takže výslednice těch dvou sil je nulová. To znamená, ti bruslaři by se od sebe vůbec neměli odstrčit. Tak, ale je tady jedna důležitá věc, že působí tyto dvě síly na různá tělesa. To znamená, modrá síla působí na tu dívku, na toho červeného bruslaře. Červená síla působí na modrého bruslaře, na toho hocha. To znamená, ty síly se nemohou skládat, protože nepůsobí na jedno těleso, působí na různá tělesa. Tak, můžeme si ukázat, jak je to v reále. Tak já tady ten pokus za nás provedli kosmonauti na vesmírné stanici ISS. Já ještě jednou ukážu ten pokus. Všimněte si, že ten zadní kosmonaut odstrčí toho kosmonauta před sebou a pohybuje se jak ten kosmonaut vepředu, tak ten kosmonaut vzadu.
Takže zkusíme si vysvětlit princip, na kterém to funguje. To znamená, kosmonaut zadní odstrčí kosmonauta před sebou, to je akce, ale současně působí i kosmonaut, ten vepředu na toho kosmonauta vzadu, takže kosmonaut vzadu se začne pohybovat směrem dozadu. Akce a reakce. Můžeme si ukázat jiný pokus. Máme zde dva siloměry a my teď zatáhneme pouze za ten pravý siloměr. Všimněte si ale, že se natahují oba dva. Tak zkusíme vyměnit, zkusíme zatáhnout za levý siloměr. A vidíte, že se natahují taktéž oba dva siloměry. Tak zkusíme si to opět vysvětlit. Takže jestli teď v této situaci my začneme tahat za tento siloměr, tak ten siloměr začne působit na ten siloměr vpravo akcí, tady touto silou, ale současně ten siloměr vpravo začne působit na ten siloměr vlevo stejně velkou silou opačného směru. Proto oba dva siloměry vám ukazují 6 N. Jeden to ukazuje však na jednu stranu, druhý na druhou stranu. To znamená, opravdu oba dva ukazují velikosti sil 6 N a 6 N. To znamená, opravdu ty síly jsou stejně velké, pouze mají opačný směr. Tak, můžeme ještě jeden pokus ukázat. Tak máme zde dívenku, která měla nafouklý balónek a pustila ho. Tento pokus vidíte, že nám Newton radí, že si ho můžete vyzkoušet sami doma. My si ho zkusíme vysvětlit. Takže máme zde ten nafouklý nafukovací balónek a my ho upustíme. Tak v okamžiku, kdy ho upustíme, tak ty plyny nebo ten vzduch, který je uvnitř, začne vycházet ven tím zadním otvorem. To je akce. A na tu akci máme reakci, že ten balónek se začne pohybovat na druhou stranu. Na stejném principu fungují starty vesmírných raket. Takže tady máte ukázku, jak startuje raketa. Můžeme se zase podívat na rozbor té situace. Takže plyny jdou na jednu stranu, raketa jde na druhou stranu. Tak, další ukázka. Tak, všimněte si, že když se střílí z toho děla, to dělo ucukne dozadu a to je vlastně ta situace toho našeho rytíře z úvodu. Takže já to jenom zkusím tady znovu zobrazit. To znamená, akce je, že letí koule z děla ven a reakcí je, že to dělo ucukne dozadu. Tak, pak znovu mám ještě další ukázku. Ten pán má hasicí přístroj a všimněte si, že když on ho zapne, tak je to pro něj jakýsi pohon, akce, která ho uvede do pohybu. Takže můžeme jenom připomenout, jak to je tedy s tím rytířem. Takže koule letí dopředu, to je akce, dělo ucukne dozadu, to je reakce. Tak, no a zde máte ještě ukázku, jak to může dopadnout, když si nedáte pozor, tady ten proud vody je akce a reakce je směr dozadu, takže vidíte teď, co to může způsobit, jakou má obrovskou sílu, tady ten proud vody. Všimněte si, tady ten proud vody, jakmile se začne křivat, znamená akce na jednu stranu a hadice jde na druhou stranu. A tím, že ten proud je tady, není celistvý, není prostě v jednom směru, ale tak jako jde do stran podle třeba stačí, když trochu pofukuje vítr. No a v tom okamžiku ta hadice hned nepůjde dozadu, ale plně někam dostane, začne sebou cukat. Takže tady jste viděli pěknou ukázku akce reakce, jak to může vypadat v reálném životě, když si nebudete dávat pozor a nebudete počítat s tím, že v této situaci opravdu k tomu může dojít. Tak, pokud to zhrneme, tak třetí zákon nám říká, že dvě tělesa na sebe navzájem působí stejně velkými silami opačného směru. To jsou síly, které nazýváme akce a reakce. Současně vznikají i zanikají a protože každá působí na jiné těleso, tak je nemůžeme skládat do výslednice. Nemohou se rušit, vyrušit. Tak, no a protože už známe všechny pohybové zákony, tak si můžeme teď vyzkoušet, jestli na těchto následujících obrázcích jsme schopni odhadnout,
který z těch newtonových pohybových zákonů na něm je zobrazený. Takže první obrázek, jistě jste někdy viděli, jakým způsobem se pes zbavuje vody z kožichu, jakýmsi způsobem tak jako rotuje tím tělem a ty kapky vody vylétávají z toho kožichu ven. Tak, pokud si vzpomenete na pokus s tramvají, tak je to přesně ta situace, kdy kapky se rozpohybují díky pohybu těla, pohybují se na jednu stranu a pak ten pes prudce se začne otáčet na druhou stranu, ty kapky vylétnou ven. To je to zákon, první zákon setrvačnosti. Kapky setrvávají v tom pohybu původním, který ten pes udělal. Tak, druhý obrázek. Tak, samozřejmě tady bychom možná našli těch zákonů víc. Nás bude zajímat ten hlavní, zrovna v tomto okamžiku, dokud ten hráč tágem nečukne do té koule, tak je zde zákon setrvačnosti. Ano, ta koule setrvává v klidu. Pokud do ní čukne, tak se koule začne pohybovat se zrychlením, to je zákon druhý, zákon síly, ale současně pocítí, že to tágo se při tom nárazu začne pohybovat zpět. Takže tady na tom obrázku bychom mohli říct, že jsou všechny tři zákony. My ho zde máme z důvodu, že bereme tu situaci, kdy ťukne do té koule a ta se začne pohybovat se zrychlením, takže jako zákon druhý, zákon síly. Třetí situace, a tady jsem nechtěně už napověděl, pokud vystupujete z loďky, tak kdo si neuvědomí, že zde platí Newtonovy pohybové zákony, tak dopadne jak tento chlapec, že spadne pravděpodobně do vody, protože nepočítá s tím, že když se odrazí od té loďky, tak on jde dopředu, ale loďka jde dozadu. Znamená, ta loďka mu ujede pod nohama a on vlastně nedoskočí už na to molo a spadne do vody. Takže zákon akce, reakce. Tak další obrázek. Ano, ten odpovídá, už to tam slyším, ten odpovídá té situaci těch hasičů, to znamená akce proud vody dopředu, reakce je pohyb hadice dozadu a možná jste si někdy říkali, proč jsou tam ty hasiči dva, tak už to teď víte, ten proud má obrovskou sílu, to znamená stačí jenom nepatrně, aby se vychýlil nebo foukl vítr, ta hadice se nedá udržet a začne tancovat tak, jak v tom videu. Takže proto ji drží dva hasiči, aby ji udrželi v klidu. Takže zákon akce a reakce. Tak, možná jste někdy v parku viděli takovéto zařízení nebo fotbalisti na fotbalovém stadionu. Je to zavlažovací zařízení a funguje na takovém principu, že tam takové ramenko, taková páčka, která ťuká do toho proudu vody a ten proud vody se natáčí pořád dokola. Tak je to krásný příklad akce reakce, to znamená ramenko ťukne do proudu vody, ten se potočí na jednu stranu a ramínko na druhou. Zákon akce a reakce. Tak, poslední. Tak, zřejmě asi tušíme, že v okamžiku, kdy ten tenista tou raketou udeří do toho míčku, tak se začne míček pohybovat se zrychlením a máme zde zákon síly. Tak, to by bylo vše, máte zde ještě zdroje, jenom připomenu, že další videa můžete vidět na adrese, kterou zde vidíte. A pokud nechcete, aby vám žádné video uteklo, no tak se můžete stát odběrateli mého kanálu, kde všechna videa budete mít pohromadě. To je asi dnes vše. Probrali jsme všechny pohybové zákony. Nezapomeňte, že opravdu ty zákony fungují a v životě, pokud je budete znát a uvědomovat si, že se s nima můžete setkat, tak budete mít pravděpodobně i méně úrazů. Těším se s vámi u další hodiny. Naschledanou.